Určitě. Že to vnímala stejně jinak. A Janě, ty jsi to vyhrála. Ne, já jsem o tom hodně souhlasím. Hele, Janě, souhlasím. Na druhou stranu jsme si to řekli, že si to ještě jako dořekneme, nebo že to nepovíme. A je pravda, že jak to je úplně nejstarší, tak Janě to vlastně už asi jo. Ta reflexe je na otázka, jak to spojíš s životem. Ještě, že